Je letní ráno, slunce, v trávě kapičky rosy a pak už jenom já. Zula jsem si sandály a dubosa. Škoda, že tu nejsi se mnou. Té krásy, kterou vnímám očima, kterou cítím a které se dotýkám, té je pro jednoho příliš mnoho. Sedla jsem si do trávy a píšu ti lístek. A strašně moc bych si přála, abychom se už zítra dívali spolu a říkali si přesně to, co ti teď v duchu zpívá. Léto je léto, když jde. Já si osobně myslím, že to není úplně to největší téma. Slyšel jste ten výraz někdy?